Dámy a pánové, vítá vás Arjay Kolda, jeden z dočasných generálních manažerů VCV Original Wrestlingu. Proč tu jsem dneska sám? Protože král slova si odběhl a já mám pro něj velké překvapení. Dnes je 12.4.2022 a král slova má narozeniny. K mým narozeninám král slova přijmul výzvu na zápas se mnou na Time of Hate, kde bojoval opravdu tvrdě. Na to, že nezápasil 7 let, mi dal co proto. Takže já mám pro něj také překvapení. Jakožto předseda VCV Original Wrestling jsem se rozhodl nechat vyrobit nové tituly. A to VCV Tag Team Championship. Poprvé v historii VCV budou tag teamové tituly a bude se o ně zápasit na 10. výročí 25.6.2022 tady v Sokolovně Jinonice. Král slova Kuba Arjay Kolda versus, to vám dneska nepovím. To se dozvíte až na samotné show. Budou to dva lidé, které velice dobře znáte, ale nebudu vám říkat, kdo to je. Takže ještě jednou, dámy a pánové, 10. výročí VCV Original Wrestling, VCV Tag Team Championship, král slova Arjay Kolda versus neznámí soupeři. 10. výročí 25.6.2022. Všechno nejlepší, KSK. Říkal jsem ti, že jsem se změnil a tak to taky je. A tohle je překvapení pro tebe. My dva se musíme snažit vyhrát nové tech-teamové tituly.